Luja Sláva, tobě nebeský od my ti děkujeme ve jménu Ježíše Krista, pane, my pozvedáme svoje hlasy k tobě, pane, pozvedáme k tobě svoje životy. Pozvedáme, pane, k tobě sami sebe, protože víme, že bez tebe nejsme nic, pane. My ti děkujeme za život, my ti děkujeme, pane, za smrt naší tělesnosti, za smrt našeho starého já, za smrt naší staré přirozenosti, pane. My ti děkujeme za to, pane, že jsme zemřeli, aby náš život mohl být skrytý s Kristem v Bohu. My ti děkujeme za to, pane, že není na světě žádná jiná síla, pane, než síla smrti v, v, Kristu Ježíši. Já ti děkuju za to, pane, že každý, kdo zemřel hříchu, žije spravedlnosti. Pane, já ti děkuji za to, že není není jiná síla, než síla toho, že odevzdám svůj život Kristu Ježíši. Pane, já se modlím ve jménu Ježíše Krista, aby každý, kdo nezná tebe v tomhle místě, položil svůj život před tebou, pane. Je dobré zemřít před Kristem, je dobré zemřít pro Krista, je dobré zemřít v boží přítomnosti tak, aby boží duch mohl obživit to, co Bůh zasel ve jménu Ježíše Krista. Je dobré zemřít svým cestám, je dobré zemřít svým způsobům, je dobré zemřít tomu, co jsem, je dobré zemřít svým představám, je dobré zemřít, aby člověk člověk mohl žít. Pane, oblékni se do mě, jak jsi napsal ve svém slově. A duch boží se oblékl do Gedeona. Pane, my se modlíme ve jménu Ježíše Krista, aby nebyl slyšet člověk, nebyl vidět člověk. Nikdo nepotřebuje lidskou moudrost, nikdo nepotřebuje lidské poznání a zajímavosti z Bible. Nikdo nepotřebuje, nikdo nepotřebuje mrtvou literu, pane, neboť litera zabíjí, ale duch obživuje. Pane, tělo je zbytečné, duch dává život. Modlím se, pane, aby si ty sám udělal na tomhle místě novou věc, pane, novou čistou věc, pane. V mém životě, v životech mých bratrů a sester, v těch, kteří jsou online, ve jménu Ježíše Krista. Cokoliv stojí proti Duchu Božímu, co stojí proti moci Krista Ježíše na tomhle místě, je podřízeno Duchu Božímu a podřízeno krvi Ježíše Krista. My vykazujeme cokoliv rozptiluje, vykazujeme urážku, vykazujeme každou aroganci, vykazujeme každou píchu, vykazujeme každou náboženskou předpojatost ve jménu Ježíše Krista. My vzýváme krev Krista Ježíše na tomto schromáždění i na každém budoucí ve jménu Pána Ježíše Krista se modlíme. Amen. Haleluja, haleluja. Cihla je mrtvá. Ať je papír. Bratři a sestry, až budete jednou prchat od někud někam, vemte si sebou papírovou Bibli, protože vaši pronásledovatelé vám pravděpodobně na bíječku nepučí. Sela. Naštěstí jsem zvolila metodu Radin. Mám všechny verše vypsané. Sláva pánu. Um, onehdy jsem um, řekli svým nově obráceným lidem, ať si čtou Žalm 119. A když tak jsme řekli, tak jsem taky četla Žalm 119. Tam na mě vyskočila moc zajímavá věc. Takže uh, bychom se teď věnovali uh, Žalmu 119. Krátce uh, Přečtu vám ho od verše 41 do verše 48, ne proto, že by to bylo nějaký nejzajímavější místo, ale mně se nejlépe hodí. Tak, žálm 119 je nejdelší žálm v Bibli. Nejdelší kapitola v Bibli. Má 22 slok podle písem, písmen v hebrejské abecedě. Každá ta sloka začíná tím, prv, tím písmenem konkrétním. Jo, a taky každý verš v té sloce, vždycky je jich osm, začíná tím konkrétním písmenem. Poměrně náročná struktura. Takže autor žalmu měl poměrně svázané ruce. Aby splnil požadavky té struktury. To vypadá jako zajímavost, ale je to docela podstatné. Takže autor má svázané ruce, to znamená, že Almista David musí dodržet nějakou strukturu, v tom je veden Duchem Svatým a nemůže si s tím slovem dělat, co chce. To je jedno ze základních pravidel k tomu, jak se chováme k písmu. Prostě si s ním nemůžeme dělat, co chceme. To slovo Boží je jediná věc, která není v řetězech. Slovo Boží je jediná věc, která není ničím svázaná. My jsme ti, kdo se podřizujeme slovu a my jsme ti, kdo musíme dodržet principy slova a tím jsou naše ruce svázané. To znamená, že ve svém životě nemůžu dělat, co cítím, co vidím, co chci, co mě vede duch nebo nějaký duch, ale musím dělat to, jaký mantinely mi nastavilo Boží slovo. Moje ruce jsou svázané strukturou Božího slova, duchem Božího slova, smyslem Božího slova kousek toho žalmu, takže jedna sloka žalmu 119. Kéž ke mně přijde tvé milosedenství, hospodine, tvá spása, podle tvého slova. A já dám odpověď tomu, kdo mě tupí. Vždyť spoléhám na tvé slovo. Je to studijní překlad. Nikdy zcela neodejmi mým ústům pravdivé slovo, protože skládám naději ve tvá nařízení. Tvůj zákon budu zachovávat ustavičně na věky a navždy. Budu chodit volně, protože jsem vyhledával tvá přikázání. O tvých svědectvích budu mluvit před krály a nebudu zahamben. Tvé příkazy jsou mi potěšením, zamiloval jsem si je. Zvedám dlaně ke tvým příkazům, jež jsem si zamiloval, přemýšlím o tvých ustanoveních. My máme tendence vlastně tohle všechno, co tu čteme, vykládat jako slovo jo, Spoláhám na slovo a skládám naději ve tvoje slovo a vyhledal jsem tvoje slovo a tak. A některé překlady to tak i mají, protože si zkrátka s tou pestrostí nedokážou poradit. Nicméně to slovo v tom žalmu není pestrý, jakože je prosrandu králikům. To není proto, jakože se žalmista nudil a tak tam prskal, co zrovna ho napadlo. V rámci té přísné struktury toho žalmu a toho všeho je každé tohle slovo e, umístěno cíleně a záměrně. To znamená, že ve výsledku není úplně jedno, jestli řeknu slovo nebo ustanovení nebo nařízení nebo přikázání nebo svědectví nebo co mi tam ještě vypadlo, jich víc. A ano, mnohdy je to samozřejmě zaměnitelné a pro začátečníka to nevadí. Ale když to začnete studovat, tak se vám otevře úplně jiný svět. Původně jsem to kázání chtěla uvést takovým prohlášením, že Bible je hrozně nudná, ale probuzený už jste, tak vám nemusím dávat žádný další šok. Takže, protože když člověk přistupuje k Bibli jako teda k tomu povinnému čtení, tak pochopitelně teda to teda jste povinně jako například Honzíkovou cestu nebo tak. E, povinná četba nebo máj nebo tak něco. Ale pokud si uvědomíme, že Bible je e, obživa pro lidského ducha, pokud si uvědomím, že nemám šanci vůbec, vůbec prostě, na tomhle světě nic, nic, pokud nebudu mít boží slovo, pak k té Bibli přistupuju jako já musím protože chci. Já musím, protože to potřebuju. Já musím. Víte, je mnoho křesťanů, který k Bibli přistupují jako k informaci, jako k novinám, jako k prostě zprávám nebo něčemu. Prostě takový vyberu si, přeberu si, přeštu titulek, to přeskočím. To je špatně. Takže žálom 119 oslavuje boží dar, kterým je boží slovo v tom nejširším slova smyslu. Oslavuje boží dar v podobě božích instrukcí. Oslavuje boží dar v podobě tóry, v podobě toho, kdy Bůh říká, podívej se na mě, ukážu ti, kdo jsem. To je žalm 119. A když ho budete číst, tak zjistíte, jak pestrý Bůh je, jak barevný Bůh je, jak nesmírně sitý a hustý je pokrm, který přichází z božího slova. Víceméně ten žalm 119 se dobře nedá přeložit do žádného jazyka. Prostě žádný překlad nevyhoví té struktuře. A vlastně e, máli být překlad správný, tak vlastně musí být věrný té předloze, zachovat hloubku, zachovat rozměr a přesto být nějakým způsobem napojený na toho přijímajícího posluchače. To znamená, ten, kdo překládá, ten, kdo mluví, ten, kdo boží slovo vykládá, tak nesmí opustit jeho hloubku a nesmí opustit jeho rozměr a přesto musí mluvit tak, aby ten posluchač z toho něco měl. To je moc důležitá věc, abychom neměnili původní sdělení. Tím chci říct, že vlastně ten, kdo káže nebo ten, kdo vykládá a prvním kazatelem seš ty doma, kážeš doma sobě, svým bližním, svým dětem, si prvním kazatelem, jo? kazatel není ten, kdo stojí tady, kazatel je ten, kdo nese slovo někam. Jo? Tak e, vlastně my nesmíme nikdy přizpůsobovat to svoje poselství, stejně tak, jako nesmíme přizpůsobit překlad takže ho naředíme, té generaci, která vyžaduje, aby jsme jí podávali informace rychle, stručně, nezávazně a v podstatě neověřitelně. Vycházíme z různých těch videí, z těch reels, z těch takových těch, jak to, jak to na vás jede na tom, na tom Instagramu a vy to vlastně takhle jenom ring, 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 ring. V podstatě tam je nějaký sdělení, velmi zasvěcený. Uh, jestli máte používat uh, tohle sérum, tamto sérum, potom sérum a tamto sérum nakonec, pak přijde někdo úplně stejně zasvěcený, který vám říká, že to má je špatně a tady to sérum jde první a tamto sérum jde druhý. A ty vy to takhle napatláte, pak máte, se, pak jste celý flekatý. A nedá se to ověřit. Rozumíte, ty informace, které se valají, ale Boží slovo lze ověřit. A dokonce Boží slovo je nutné ověřit, protože pouze ověřením toho slova vzniká život v nás. Ještě jednou to řeknu: Boží slovo vyžaduje ověření. Po, uvidíme později, čeho, čím. Boží slovo vyžaduje, aby jsi ho ověřil, protože když si ho ověříš, stane se pro tebe životem. Boží slovo vyžaduje tu zpětnou vazbu. Boží slovo není litera, protože litera zabíjí, ale boží slovo je duch, který obživuje. Když budeš mít vztah s božím slovem, budeš si ho na svém životě každý den ověřovat, pak budeš mít vztah s Bohem. Protože Bible nudí člověka, který si jí praxi prakticky neověřuje, který v praxi nedělá to, co to boží slovo říká. Taková Bible nudí. Bible nudí, pokud ty prostě vidíš něco, Považuješ to za informaci, kterou jsi sjel, Odložíš a jedeš dál. Jakmile se k tomu slovu postavíš, jako k něčemu, co je nutné ověřit v praxi, na sobě a na druhých, tak se to pro tebe stává životem. Tak se to pro tebe teprve stává zajímavou věcí. My nesmíme spěchat, když se stavíme do Boží přítomnosti, když se stavíme před Boží tvář, když se stavíme před Boží slovo. My jsme generace, která my jsme, už my. Jsme generace, která vyžaduje věci rychlý, stručný, ať je to hotový raz, dva, ať to máme za sebou a můžeme jít dál. Prostě máme tady, já nevím, čas, jo, ať prostě můžu dělat svoje věci. Ale lidé, kteří skutečně v historii Bible prožili jakýkoliv zásadní dotek o změnu, byli lidé jako Abraham, který prostě viděl návštěvu, a říká, o pánové, zastavte se u mě, připravím vám drobné občerstvení. Vyhledal nejlepší tele nebo kůzle a šel ho nechat připravit. Sára pekla placky a tak dále a tak dále. A prostě to je neskutečný. Teď tam stál a čekal, až pánové dojedí. A poté se někam šlo a tam se rozhodlo o osudu Sodomy a Gomory. Jsem dneska, uh, já jsem najela na jiný režim a chtěla se mít spát dřív. A nešlo to. Uh, nicméně předpokládám, že někdy mezi druhou a půl třetí uh, se také o něčem rozhodovalo. Jo? A je to proto, že prostě Netrváš na svým, netrváš na svým, na svým, na svým. První termín, který se v tom žalmu 119 objevuje, je svědectví. Není první v pořadí, ale první. Ani v oblibě prostě první. Jo. Mohla jsem ho říct třetí a řeknu ho první, aby to nikdo nevykládal špatně. Tak. Svědectví. Jo. To je jeden takový termín, který se celkem v našem křesťanském životě objevuje poměrně frekventovaně, často. Jo, já mám svědectví, ty mám ty máš nějaký svědectví, bratr má svědectví. A tak. tak, o tvých svědectvích budu mluvit před králi a nebudu zahamben. Žálem ten verš 46. O tvých svědectví budu mluvit před králi a nebudu zahamben. Svědectví, hebrejský edot, co je to, co, sledujte, Bůh formálně a slavnostně potvrzuje nebo dosvědčuje jako svou vůli znamená, že svědectví o Bohu je svědectví, ke kterému se Bůh přiznává a říká, ano, tohle je moje vůle. Tady to je to, co já chci dělat. To znamená, kdykoliv pro nás Bůh něco udělá a my přijdeme a dáváme svědectví, tak máme zaměřit svoji pozornost na to, co v tom příběhu, který říkám, je skutečně Bůh když budeme dávat svoje svědectví s ohledem na to, co Bůh udělal, tím deklarujeme kongregaci, ať je to 100 lidí, jeden člověk, kdokoliv, deklarujeme té kongregaci to, co Bůh udělal, udělá i pro tebe. Proto je tak důležité, jak dáváš svědectví v osobním životě, ve schromáždění a tak dále. Protože dáváš-li svědectví o Bohu a ne o sobě? Dáváš-li svědectví o Bohu, tak Bůh deklaruje skrze tvoje ústa to, co jsem vykonal, pro ní vykonám i pro tebe. Zásadní rozdíl. Každé svědectví má ukazovat na to, co je Boží vůle. Byl jsem nemocný, ale Bůh mě uzdravil. A někdy je dobrý k tomu říct nějaký příběh, ale častokrát se stává, že centrem celého toho svědectví jsem já. Ale Bůh chce, aby centrem toho svědectví byl On. Hm? Může to být můj příběh, ale centrem je on. Když se ti stane, že se někde zasekneš s člověkem, se kterým si, řekněme, nerozumíš na stejné křesťanské notě, nikdy se nehádej o doktrínách. Nedělejme to, že se pokoušíme toho svého protivníka ve víře přesvědčit o nějaké doktríně. Jsou okamžiky, kdy můžeš debatovat, jsou okamžiky, kdy můžeš prostě ukázat z písma. Ale ve válný množství skutečných případů neubíjej lidi doktrínou. Protože doktrína k ničemu nevede. To, co dává slávu Bohu, je tvoje svědectví. Kdo jsi, kdysi e, slyšela jsem, že mi nepřímo vzkázal, že bych se neměla modlit v jazycích. Nekacaj. <laughs> ale co teď uděláš? Budeš se hádat doktrínu s tím člověkem? Budeš mu ukazovat v Bibli, když ten člověk je, je, je vlastně na úplně jiný lodi? Ne. Ale řeknu tomu člověku, až budeš opravdu na dně, žádej o modlitby lidi, kteří se za tebe budou modlit v jazycích. Protože ty se nebudou modlit svůj strach, svou hlavu, své obavy, své představy, ale budou se modlit boží vůli. To je to příklad konkrétní, jo? Když se podíváte, tak i v Bibli nám Bůh jasně ukazuje, že svědectví, to znamená, co je Boží vůle, co Bůh říká, že chce dělat, to svědectví obrací lidi. Typicky, tu, typicky uh, žena ze Samaří, když lidé uvěřili na základě jejího svědectví. Jo? To znamená, to svědectví o tom, co Bůh udělal pro mě, jak vypadá. Podívej se na mě, jaký jsem byl a podívej se, co Bůh může udělat i pro tebe. Svědectví. Nebo uh, apoštol Jan říká ve svém slově, já vydávám svědectví, abyste i vy uvěřili. Já vydávám svědectví o tom, co já jsem s ním zažil. To je moje debata. Moje debata není doktrína. Není verš tolik, verš tolik, to nemá smysl. Když je ten člověk neposlouchá, tak ty argumentuj svědectvím. Dávy, protože každý ho máš. Každýho ho máme. Nejsme nikdo z nás bez svědectví. Nikdo. Jo, neříkej prostě, no jo, tebe Bůh uzdravil z takový těžký nemoci, no ty máš svědectví. Jo. No, pane Bože, mě život jako opravdu, kdybyste to viděli, jako z čeho mě Bůh všeho vyved. Tesaloničtí uvěřili na základě svědectví, které vydával Pavel. Jo, v epištole tesalonickým je to napsáno. Vy jste uvěřili našemu svědectví. Svědectví má nesmírnou moc. Pokud je to to, že vyhlašuješ, co Bůh chce udělat. No v zákoně to vidíme oprvé, opravdu všude. Teďka e, e, mám tady poznámku, že vlastně Boží, e, boží slovo on tady říká budu, budu dodržovat, budu dodržovat, budu dodržovat. V galackým ten, kdo dodržuje, ten bude žít. Jak jsme na tom my křesťané? My křesťané vlastně máme e, úplně jiný e, jiný Postup, protože lidé staré smlouvy dodržovali, aby mohli žít. My žijeme, abychom mohli dodržovat. Ještě jednou, lidé dodržovali, aby mohli žít. To znamená, ten, kdo je činí, bude živ skrzeně. Ale my žijeme, abychom mohli dělat Boží slovo. Abychom směli. Jo. Bůh nikdy nezměnil svoje standardy. Ty přísné standardy, které jsou ve staré smlouvě, jsou nyní ještě přísnější. Ale protože žijou v nás, tak my máme možnost je žít zevnitř ven. Další slovo, které se vyskytuje v tom žalmu, je zákon. Jo, to je něco taky, čím my jako často operujeme. Zákon, verš 44. Tvůj zákon budu zachovávat ustavičně na věky a navždy. Zákon v tomhle smyslu je Tóra, Desatero, desatero, to znamená boží smluvní principy. Um, víte, proč vysvobodil Bůh Izáka z Hladomoru, Genesis 26? Izák, Genesis 26, Izák uh, byl uh, v zemi v Geraru, kde byl Hladomor byl tak obrovský hladomor, že se prostě, že to umíralo všechno, stěhovali se všichni, ale jemu Bůh řekl, že má zůstat na místě, že se tam o něj postará. A víte proč? Je napsáno, protože mě, a teď pozor, Izák je v hladomoru. Jo? A Bůh říká, protože mě Abraham poslechl a zachovával, co se mu uložil, mé příkazy, mé ustanovení a mé zákony. Proto já tebe Izáku vysvobodím z hladomoru. Rodiče, žádná vaše námaha není marná. Pokud ty budeš mít postoj Abrahama, co mi řekneš, bože, to udělám, i kdyby to mělo znamenat, že toho svého milého Izáka popadnu a půjdeme na horu Moria a tam ho budu chtít obětovat, tak i kdyby to mělo znamenat tohle, rodič, když budeš dodržovat když budeš zachovávat, když budeš chodit v božích ustanoveních. Bůh zachrání tvoje dítě z hladomoru kvůli tobě. Job 22.30 je napsáno, vysvobodí, Bůh vysvobodí i toho, kdo není nevinný, bude vysvobozen pro čistotu tvých rukou. Fascinující verš. Bůh vysvobodí i toho, kdo není nevinný, kvůli čistotě tvých rukou. Proto je napsáno: Ať muži pozvedají svoje ruce všude, aby Bůh viděl, že jsou čistí. Samozřejmě, že ne fyzicky. Jo. Proto Bůh říká: Pozvedejte všude ruce, abyste viděl, aby Bůh viděl, že je máte čistí. Já vím, že jsou lidé, kteří zvedají ruce a čistý je nemají, ale Bůh to vidí. Takže ještě jednou, Bůh vysvobodí i toho, kdo není nevinný. Pro čistotu tvých rukou. Modlete se za svoje děti. Bůh je vysvobozuje i z věcí, za který můžou, který si zavinili, který si sami udělali. Ale Bůh je vysvobozuje pro čistotu vašich rukou. Jen zachovávejte vaše ruce čisté. Exodus 16, 28, 29. Hospodin řekl Mojžíšovi, šel tam o vodu, hořká voda, tak? Jak dlouho budete odmítat zachovávat moje příkazy a zákony? Hle, vždyť hospodin vám dal sobotu, proto vám šestého dne na, dává pokrm na dva dny, aha, to byla mana. Zůstaňte každý, kde jste a nikdo sedmého dne, ať nevychází ze svého místa. Příběh. Byl hlad, tady o tom někdo mluvil minule, ne, nevím, kdo, Byl Štěpán. Byl hlad, Bůh poslal manu, 40 let vaří z many. Ale tady na tomhle místě to bylo poprvé. Takže přišla mana. Oni říkali, říkali padalo to takhle, že jo, z toho nebe, ty to bylo na té zemi. A oni říkají, mana, co to je? A uh, Bůh říká, nazbíráte si prostě každý den, ale v sobotu nebudete sbírat, jasný? Nebudete sbírat. A je to píš, hlava by to, že jo, to nepobrala, takže šla sbírat i v sobotu, la, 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 no pak to splesnivělo a tak dále. To je jedno. Co co chci říct je, že když poslechli instrukce, když poslechneme instrukce, když poslechneme pokyn, to znamená to, co je ta Tóra, ten, ta, ten zákon, když to poslechneme, jo, fascinující místo, na to jsem přišla, pozor, jo. sledujte, probuďte se. Tak to slovo v, té, v tom pokynu, to, co ti Bůh říká, že máš udělat, ono změní tu okolnost, které se to týká. Ještě jednou. Když ti Bůh dá pokyn, co máš udělat, tak to slovo, které vychází od Boha z jeho úst, mění okolnosti, kterých se to týká. Typický příklad. Hoďte síť na pravobok. Na tom pravoboku žádné ryby nebyly. Ale ta instrukce, kterou Bůh řekl, hoďte síť na pravobok, prostě zamíchala celým tím jezerem a poslala ryby na jedno místo. On změnil okolnosti. Jakmile dostaneš od Boha pokyn nebo nějakýkoliv příkaz, nebo když ti prostě někdo pomazaný, nějaká autorita dá nějaký pokyn, tak věz, že ten pokyn začíná měnit tu okolnost, které se týká. A když ho vykonáš, tak se napojíš. Běž k vodě, chyť rybu, otevřeš jí tlamičku a ona v ní bude mít peníze na tvoje daně. No, no, no. Instrukce mění realitu. Byla tam ta ryba? Byla. Byla v ní ta dvojdrachma nebo jak? Byla. Dobrý, ne? Kdybychom tomu všichni takhle věřili, tak sedíme u vltavy. Tak, um, další slovo je přikázání. Přikázání, jo. 45. Budu chodit volně, protože jsem vyhledával tvá přikázání. Hm. Přikázání pik pikut pikudim v množném čísle, co Bůh určil, aby se dělo. Jo? To jsou, oni jsou to malinký změny a většině z vás to třeba takhle splyne a je to jedno, ve výsledku se dostaneme ke schrnutí, ale je to zajímavý a je to šťavnatý. Jo? Takže jako kdo to má rád, tak ten to má rád. No, kdo to nemá rád, tak ten to přejde. Takže co Bůh určil, aby se dělalo? Žálom 19.9. Hospodinova přikázání jsou přímá a obšťastňují srdce. Říkej si Bohu, ať ti řekne, co máš dělat říkej si Bohu, ať ti ukazuje, co máš dělat. V každé situaci, v každé hodině, v každý den. Říkej si Bohu, ať ti řekne, co určil, aby se dělalo. Jaké má pro tebe přikázání? Bože, tady jsem, ukaž mi, co mám dělat. Protože tohle to udělá radost tvému srdci. Žálom 119, 94. Já jsem tvůj, pomoz mi, zachraň mě, já vyhledávám tvoje přikázání. Kolikrát jsi v situaci, kdy ti fakt teče do bod, kdy je ti fakt zlé, kdy máš fakt problém, doma, s dětma, prostě situace, teď to tam jako bují, jak, jak hrnečku váš, ty jsi to neplánoval, ty jsi chtěl prostě malou kašičku a najednou se ti to... Kdo zná hrnečku váš? Tak jo, tak ti to prostě jako teď, ti to teče z toho, že jo, teď, a teď je toho plný barák, to, co měla být kaše pro dva, je kaše pro celý regiment. Žádej Boha o, svá přik o, o jeho přikázání, zeptej se ho, co máš dělat. Co mám dělat, bože? Přísloví 4.12. Když půjdeš, nebude nebudeš zdržován tvůj krok. Když poběžíš, tak neklopítneš. Když budeš vyhledávat ta přikázání. Biblia říká, že budeš chodit volně. To neznamená, že budeš chodit, jak se ti chce. Ne. Ale budeš chodit po nášlapných kamenech. Ještě jednou. To přikázání, co mám dělat, pane, se pro tebe stává nášlapnou, jako nášlapným kamenem, na který ty jako šlápneš, protože těsně vedle je nášlapná mina Ja? Takže volně chodím proto, že chodím podle toho, co mi Bůh řekl ve svém slově, v odlitbě, v písmu, v kázání. Když řekne, když řekne Boží prorok, budu hrát na tamburínu, tak na ní budu hrát. Budu na ní hrát. Jedna z největších, největších chyb, kterou rodič dělá, Každý rodič a každá autorita podotýkám, ale rodiče to mají jako hodně, hodně. Velký pokušení to je. Když vidíš, že se děje něco špatně, nebo si pod tlakem, nebo si v situacích, kdy víš, že před sebou máš minový pole a ty víš, že tam ty miny jsou. Jo? A to není žádná strana je to realita všedního dne, jako myslím si, že to máme za rohem. To jako jo? A to není žádná sranda. Prostě, uh, a já věřím tomu, to říkám teďka, věřím tomu, že tak jako Bůh vysvobozuje z těch duchovních nášlapních min, tak nás bude vysvobozovat i z těch fyzických. Bůh dokáže vést člověka tak, aby se vyhnul fyzické pasti. Amen? Tak. Co chci říct, je, že vlastně nejhorší věc, kterou můžeš udělat, je, ono to taky, ale dát lidem volnost a říct svým dítěti, dělej si, co chceš, to nikdy nedělejte. Nikdy. Jako já od té doby, co tohleto vlastně jsem před dekádama pochopila, vždycky, to je takový tajemství, jo. vždycky, když prostě uh, jsme vyrůstali že jo, se sestrama, se tak uh, když zazněla z pastorových úst věta dělej si, co chceš, tak jsme vzali zpátečku a v žádném případě jsme si neudělali, co jsme chtěli. Nikdy, jakože zero. Takže ty svýmu dítěti neříkej, dělej si, co chceš. A to ani v malých věcech. Jo? Když prostě víš, že to dítě má, má, v srdci nebo v mysli udělat nějakou hloupost, neříkej větu, dělej si, co chceš. Neříkejte větu, až ti bude 18, tak si dělej, co chceš. Protože ono to dítě bude si dělat, co chceš. A ty budeš potom koukat, jestli to dítě dělá, co chce, že ti neposlouchá, no bodej, ty jsi to neordinoval, Jo? To znamená, neříkej nikomu, dělej si, co chceš. Já, když vyřknu větu, dělej si, co chceš, tak je to, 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 je, to, je, věc, kdy prostě je to fakt už velký průšvih. Holky potvrdí, říkám někdy, dělej si, co chceš. Jo? To, je, to je velmi, velmi nebez, nebezpečná záležitost. Dělej si, co chceš. Předlož, co má udělat. Řekni, modli se, ať tě vede pán. Ale neříkej, dělej si, co chceš. Ne, vždycky to vyjde, ale ustanovení. Blížíme se ke konci mého výkladu. Uh, ustanovení mitzvot. co mitzvot, Co Bůh přikázal. Je to takový, bojánat. já. jsem něco vydechala, já jsem musela, já jsem úplně vydechala celou stranu dvě. No to byste o to přišli. A no, se bylo si vrátím. Tak to zkrátíme. Uh, přikázání ustanovení zvedám dlaně ke tvým příkazům, jež jsem si zamiloval, přemýšlím o tvých ustanoveních. Jo? To je zase prostě, co Bůh přikázal, co Bůh řekl, že se musí udělat. O tom budu přemýšlet. Ne o tom, co chci udělat, ale o tom, co Bůh řekl, že se musí udělat. A v tom je moje svoboda. Další téma je, já se teď vrátím k těm svědectvím, jo? já jsem jako jak jsem si to vytiskla dvou obou straně, na což nejsem zvyklá, tak jsem vynechala stranu dvě. Um, a to je moc zajímavé. Takže ještě zpátky k těm svědectvím. Pak ještě probereme slova, nařízení a ustanovení. Tak pět minut, jo? Někteří už to nezvládají, odcházejí to vydýchat. Tak. Uh, takže ta, ta svědectví, uh, Ježíš říká, 10, Matouš 10, 18, kvůli mě vás povedou i před vládce a krále na svědectví pro ně a pro národy. Jo? To znamená, oni vás tam přivedou a vy tam nebudete říkat křesťanskou doktrínu. Vy tam budete říkat svoje svědectví o tom, kdo je Ježíš Kristus pro vás, ve vás, co udělal, co udělal na kříži a co udělal ve vašem životě. A tímhle budete vysvobození. tímhle budeme zachráněni. Skutky 26.1. Když Pavel byl předvolán před Agripu, tak se nehájil doktrínou. On se hájil svým svědectvím. Řeknu ti, králi Agripo, jak to bylo se mnou. Kdo jsem byl? koho jsem potkal a jak žiju teď. A co dokáže udělat? Matouš 8.4. Potom mu Ježíš řekl, malomocný, dej si pozor, abys to nikomu neříkal, Dí, ale ukaž se knězi a obětuj dar, který Mojžíš přikázal, na svědectví. Nevykládej jim žádný doktriny, oni to nepotřebují vidět. Oni chtějí vidět svědectví. Oni chtějí vidět, že Bůh dělal něco ve tvém životě a jak tě změnil. Timoteus, proto se nestyd za svědectví našeho pána. Ani za mě, jeho vězně, ale v boží síle se mnou znášejí útrapy pro evangelium. Nestyď se. Další pojem, slova, slovo, slova. Kež ke mně přijde tvé milosrdenství, hospodine, a tvá spása podle tvého slova. A já dám odpověď tomu, kdo mě tupí. Vždyť spoléhám na tvé slovo. Slovo, dabar. Je to termín, který znamená slovo, ale i věc. V duchovním světě je každý slovo předmět. Každý slovo který vyškneš, který slyšíš, je v duchovním světě nějaká entita, nějaká věc, nějaká hmatatelná záležitost. Tvoří život, přináší smrt, mění situace, ubíjí, zabíjí nebo buduje. V Genesis 11.1. Celá země byla jedné řeči a jedněch slov, jednoho úmyslu. Slovo je úmysl, Slovo je způsob, kterým se úmysl dostává do existence. Genesis 15.1. Po těchto událostech, po těchto slovech se stalo k Abrahamovi ve vidění hospodinovo slovo. To slovo je živá věc. Ono to slovo k tobě chodí. To slovo ti na dveře. To slovo chce ve tvém životě něco udělat. Slovo je věc živá. U Boha nebude nemožné žádné slovo, žádná věc. Tuhle to řekl pán Sáře v Genesis 18, tedy udělám závorku, jak je v Židům 11 napsáno, že vírou Sára přijala moc k početí semene. Mě zajímalo, kde přesně ta víra k ní přišla. Protože ještě před rokem se smála, že ha, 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 ha. A Bůh ji říká, u Boha nebude nemožné žádné slovo. Možná v tom okamžiku přišla víra. Sára měla víru jenom rok. Víru. Haleluja. To je docela zvudiví, tím chci říct, jakože, že se to dá dohnat celkem. Tak. Um, tak. A hlavně důležitý místo tady je, že Matouš 12, Ježíš říká, že z každého prázdného slova bude člověk souzen. Svými slovy budeš ospravedlněn a svými slovy budeš souzen. A já se většinou zaměřuji na to, abych nebyla odsouzená za ty svoje slova, ale ono se po nás chce, abychom to vzali úplně na druhou stranu a začali sami sebe ospravedlňovat v duchovním světě tím, že budeme mluvit slova, která Bůh vyřkl. Když mluvíme slova, která Bůh vyřkl, tak v duchovním světě získáváme status spravedlivých kteří stojí přímo před Bohem. Velmi důležitý. Až budu stát na soudu, všechny ty slova, který jsem mluvil, ale pane, ty si řekl, ale pane, ty si řekl, ale pane, tvoje slovo řeklo, ale pane, tvoje slovo řeklo, se objeví v můj prospěch. A na tom stavím. Tohle to pojďme teďka soustředit se na to, aby jsme opravdu mluvili slova, která nás budují. A Další je nařízení a ustanovení, to zkrátím. Tam je napsáno, že nikdy zcela neodejme mým ústům pravdivé slovo, protože skládám naději ve tvá nařízení. Zvedám dlaně ke tvým příkazům, které jsem si zamiloval a přemýšlím o tvých ustanoveních. To slovo nařízení je něco jako rozsudek nebo výrok nebo výnos, když soud proskoumá a vynese výnos, výrok, to je to ustanovení. A potom máme, to je to nařízení, a pak máme ustanovení, což je něco jako zákon. Když ty se budeš držet toho, co Bůh ustanovil jako pravidlo, co Bůh rozsoudil, když budeš vyhledávat, jak v té situaci Bůh chce rozhodnout, když vidíš nějaký problém a budeš se ptát pána, pane, jaký je tvůj výrok o téhle situaci. Když se tohodle budeme držet, pak nebudeme zahambený. Protože když vidíme situaci, která je komplikovaná, a my se do ní pokusíme vnést vlastní rozum, vlastní pocity, vlastní zkušenost, tak častokrát skončíme se strašnou ostudou. Ale když ale se k té situaci postavíme tak, pane, já chci slyšet, jaký je tvůj výrok, co říkáš ty o té situaci, tak potom nebudeme zahambený. Když, ho, hospodin, když Mojžíš úpěnlivě volal k hospodinu, hospodin uzdravil vodu a ta situace se změnila když hospodin poslechl, na, když Mojžíš poslechl instrukci, kterou dostal, hoď dřevo do vody. Židům jedna, mnohokrát a mnoha způsoby mluvil kdysi Bůh k otcům v prorocích. Na konci těchto dnů k nám promluvil v synu, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož učinil i věky. On je září jeho slávy a otiskem jeho podstaty. Všechno nese svým mocným slovem. Když skrze sebe vykonal očištění od našich hříchů, posadil se po pravici majestátu na výsostech. Je napsáno, že na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. V Ježíši Kristu se spojuje všechen zákon a proroci. To všechno, o čem jsme teďka mluvili, když lidé dodržovali, mohli žít. V Ježíši Kristu je spojená všechno, všechno, instrukce, pokyny, nařízení ustanovení, zákon, slovo je spojeno v Ježíše Kristu. On se pro nás stává alfou a omegou, počátkem i koncem. On se pro nás stává tím, který jediný je Bůh. On je jediný, to slovo s velkým S. On je od počátku, on bude na konci. Tak jak začal, tak i dokončí. Ježíš Kristus je boží slovo a kdo v něho věří, ten bude žít. Je velký rozdíl. My už nemusíme dodržovat každou literu zákona a odškrtávat si všechno, ale smíme chodit po těch nášlapných kamenech ustanovení, které nám Bůh dal, abychom chodili volně, aby naše nohy neklopítly, aby jsme se ne, aby jsme nepadli tam, kde padají ostatní, protože Ježíš Kristus je boží slovo, on žije v nás. Ježíš je jediný prostředník nové smlouvy. On je veleknězem našeho vyznání. Kdykoliv se vlastně obrátíme k Bohu ze slovem, které jsme od něj přijali z písma. Ježíš Kristus jako veletně z našeho, našeho vyznání, stojí před Boží tváří a říká: Ona mluví tvoje slovo. Ona říká tvoje slovo. Ona říká pravdu. Ona nebude zahambená, protože ona mluví tvoje slovo. Kdykoliv stojíš v před situací, doma, v práci, máš možnost mluvit Boží slovo. Když ho budeš mluvit, velekněz tvého vyznání se k němu přizná. Když budeš blábolit slova, která nenesou život, tak velekněz nemá k čemu se přiznat. A stojíš tam sám. Když mluvíš slova života, Taky jistý velekněz. Když mluvíš slova smrti, nejestý tě vůbec nikdo, akorát tě ďábel omotává. Kolik vulgarit, kolik nesmyslů, kolik nečistot, kolik nevíry, kolik pochybností, kolik vtipkování, kolik věcí vychází z našich úst, ke kterým se Ježíš Kristus, náš velekněz, nemůže přiznat. Kolik věcí v našich konverzacích nikomu nepřinese žádný život. Kolik věcí v našem přemýšlení nikomu nepřinese řešení. Kolik věcí. Si vyřknul, promluvil, odsoudil, pohádal se, to byl jen vtip. Nebeský otec pláče nad tím, když mezi křesťany se dějou věci, kdy řekneš, to byl jen vtip. Jo. Kolik, kolik prostě slov vychází z našich úst, který nenosí nikomu život? My jsme dneska četli o těch ustanoveních a ano, byl to takový jako pestrý obraz, ale celé to shrnutí toho všeho je. Že Boží slovo nám bylo dáno, abychom ho poslouchali jako instrukce, které nám pomůžou, změní naše okolnosti, pomůžou nám chodit po široký zemi. Dají nám radost do srdce, dají nám možnost a schopnost měnit okolnosti. Ta okolnost, ta zahořklá rodina, ta, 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 ta výbušná rodina, kdy se sejdete a po pořád jenom prská, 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 prská něco. Nejste schopný sedět kolem, jo, furt musíte někoho chtítít, někoho chtít, aby se náhodou vneste slovo do těch věcí. Nebojte se vnést to slovo. Když se má někdo urazit, tak se urazí, i když na něj budete hodný. Haleluja. Takže už to není tak, že kdo dělá, ten bude zachráněn, ale kdo věří, ten bude zachráněn. Budu chodit volně, hospodine, protože miluji tvá přikázání. Takže žalm 119, to si můžete dát jako domácí úkol. Můžete si všímat toho, kde Bůh jak mluví a radovat se z toho božího slova. Amen. Můžeme se pomodlit, sláva tobě, Otče, děkujeme ti za tvé slovo, za jeho moc, za jeho nádheru za to, jakým způsobem si pane jednal, jakým způsobem pane si k nám promlouval ve svém synu. Pane, mnohokrát a mnoha způsoby si kdy si mluvil k otcům skrze proroky, skrze různé věci, ale k nám si teď mluvil skrze svého syna. Pane, my ti děkujeme. Pane, jak je napsáno v Židům 2, my se modlíme, pane, aby to slovo, našeho svědectví bylo v dokázání moci a ducha se znameními divy a zázraky. Pane, jak přišla doba teď, pane, kdy každý křesťan má přinášet svědectví o Ježíši Kristu s dokázáním moci se znameními z divy a zázraky. Už ne jako doktrínu, už ne jako kázání, ale jako svědectví, které ty, pane, dokazuješ znameními divy a zázraky. Pane, ty jsi to slíbil ve tvém slově, že nové to evangelium milosti boží přichází s dokázáním, že ho dokazuješ, že ho potvrzuješ. To svědectví, pane, je důkazem existence Boha. To svědectví, pane, je důkazem toho, že Bůh je živý. To svědectví, pane, je důkazem toho, že Bůh chce měnit situace. To svědectví, pane, to svědectví, pane, když, pomazá, když pomazáváš svědectví svého lidu, pane, tak přichází znamení, divy a zázraky. Pane, my nejsme spokojení s tím vydávat svědectví jako nějakou legrační Storku, pane. My chceme začít vydávat svědectví o mocném Bohu, který mění osudy, pane, aby jsme ti dali možnost potvrdit to slovo svědectví, jako si to dělal v životě apoštolů, jako si to dělal v životě, v životě všech kazatelů, pane, jako si to dělal v životech učedníků, pane, když potvrzuješ svoje slovo znameními divy a zázraky, pane, vztahni svoji ruku k činění divů v téhle církvi, v téhle službě, tak jak otevíráme ústa, pane, abychom nebyli lidmi, kteří jsou němí, abychom to svědectví, pane, říkali jako rok boží, jako jasné a zřetelné vyřčení toho, co je boží vůle. Pane, my ti děkujeme, my tě uctíváme, my se chceme držet svého svědectví. Tvoje slovo říká, abychom neopouštili tvá svědectví, nezapomínali na tvá svědectví. Ty jsi přikázal svým lidem, aby stavěli kameny, monumenty na svědectví. Pane, my chceme žít svědectví. Chceme, aby v našich životech, pane, ty události, kterými si potvrdil svůj život, svoji přítomnost v nás, aby se stali monumentem, který, pane, bude Neobejeditelný, který vždycky uvidíme. Pane, kdykoliv nám bude úzko, tak uvidíme ten monument, pane. Bůh, který vykonal tohle, vykoná i toto. Bůh, který mě provedl tímto, mě provede i tamtím. Pane, já ti děkuju za existenci monumentů, památníků, za existenci živých svědectví, za to, že dokazuješ znamení, divy a zázraky, nová uzdravení, nová vysvobození, nové věci, pane, které přijdou z nebeské slávy, jako potvrzení tvého slova, jako potvrzení tvých výroků, jako potvrzení tvých svědectví ve jménu Ježíše Krista, abychom nebyli neplodní, pane, v tom, jak dáváme svědectví. Abychom nebyli neužiteční ve své víře v Boha, pane. Tady jsme, použij nás, pane, ať milujeme tvoje slovo, ať ho milujeme, pane, víc než vlastní pokrm. My ti děkujeme, Otče, ve jménu Ježíše Krista. Uctíváme tě, chválíme, vyvyšujeme tě v tomhle místě, ve jménu Ježíše Krista. Amen. Bůh vám žehnej, modleme se za pastora, pane, my pozvedáme k tobě pastora jeho službu v Itálii, modlíme se za něj, za jeho bezpečný návrat, modlíme se, pane, aby se oslavil na všem, co dělá, pane, ještě dělat bude. Děkujeme ti čevej jménu, pána Ježíše Krista, amen. Takže se uvidíme na Zoomu v úterý, uvidíme se v pátek tady, těšíme se na vás, Bůh vám žehnej, děkujeme pánu za všechny, kteří se postarali o mládežníky na kempu, Bůh vám žehnej, haleluja, Bůh vám žehnej. Sláva pánu, uvidíme se v úterý virtuálně.